Palba otázek se vrátila a pro každého, kdo se dívá, je dneska středa, protože pokud to rozvrh nějak nezmění, je to právě den, kdy na Mezinárodní konzervatoři v Praze učí moderátor televize Prima Tomáš Hauptvogel. Ačkoliv na to rozhodně nevypadá, je tomu už přes 40 let, co se narodil v Ústí nad Labem. Za svou kariéru prošel rádiem, reportérstvím a konečně i hlavní zpravodajskou relací. Tomáš Hauptvogel původně vystudoval trenéřinu, co dnes vyučuje sám a zda je to poprvé, nejen to v dnešní palbě otázek. Tak Tomáši, ještě jednou hezké odpoledne. První takovou zajímavostí je původ vašeho příjmení. Já vím, že je to asi dost často kladený dotaz, ale myslím si, že diváky to zaujme na první pohled nebo na první doslech. Takže odkud to příjmení pochází? No, jak už jste správně podotkl, narodil jsem se v Ústí nad Labem, takže bývalé Sudety. A dědeček byl sudeckým Němcem, takže odtamtud to příjmení pochází. Je to německé příjmení, hlavní pták v překladu. A tak nějak jako se snažím dělat čest tomu jménu. Teďko půjdeme přímo k naší škole. Vy tady vyučujete předmět tvorba televizního pořadu? Ano, ano. Tak. V čem to spočívá? V prvním ročníku, který vyučuju, jsme tak nějak učili, že je dobré nejprve se podívat na ty nejsledovanější pořady v televizi, takže jsme začali zpravodajstvím a budeme pokračovat publicistikou. Takže se teď snažím svým studentům vysvětlit vůbec, jak zpravodajství funguje, jak se zpravodajství krmí, co se do něj dává za témata, takže s nimi diskutuju právě o tom, co je zajímá, co je napadlo za téma, které bychom mohli dát do našich jakoby fiktivních zpráv. Takže máme vždycky takovou jako zpravodajskou poradu na začátku každé té vyučovací dvouhodinovky. A pak to posouváme dál, pak koukáme na zajímavá videa, ukazovali jsme si třeba primátské zprávy. Dnes jsme si pouštěli nějaká videa mého oblíbeného reportéra Richarda Questa. Prostě se snažím ukázat, jak to vypadá u nás, jak to vypadá venku a vlastně z čeho se ten pořad, to zpravodajství, ta publicistika skládá. A postupně to budeme nabalovat těmi praktickými věcmi, jako natočit reportáž a tak dále. Takže vzali jsme to od zpravodajství přes publicistiku a pak třeba v dalších ročnících budu mít zábavu a estrády a tak dále. Líbí se vám to tady učit teda? Zatím. Jo, je to zajímavé. Zajímavá zkušenost. A učíte poprvé, nebo už jste s tím nějakou zkušenost měl? Abych seděl na židli před studenty, tak to je poprvé. To musím přiznat bez mučení, že neučil jsem nikde. Dělal jsem trenéra, pracoval jsem jako trenér cyklistiky na sportovním gymnáziu v Jablonci. 2 roky mám dojem, ale tam jsem seděl taky, ale v autě a jezdil jsem za cyklistama na tréninzích, vozil jsem jim náhradní kola, bundy a jídlo a pití. A nebo jsem jim někde u silnice nebo v lese měřil čas nějakých prostě úseků. Ale abych seděl ve škole jako před studenty, to je poprvé. No a jak jste se od trenéřiny vlastně sám dostal k moderování? To bylo tak. Ne, zrovna takovouhle otázku jsem dostal dneska 2 hodiny, jak jsem se vlastně dostal na Primu. Já jsem ve svém životě nikdy nedělal jenom jednu věc. Vždycky tam běžely paralelně 2, 3, někdy 4 jakoby směry mý činnosti, takže já jsem vlastně začal úplně prvně moderovat. V 17 letech jsem moderoval svůj první maturitní ples svým kamarádům, se kterými jsme jezdili na vandry. Takže to bylo moje první setkání s mikrofonem. To ale byl koníček. Pracoval jsem v té době ve fabrice a rozhodl jsem se, že ve fabrice už ne, takže jsem se vrhnul na obchod a měl jsem kamarády, kteří měli krám se sportem a s kolama. Tak jsem nastoupil do cyklistiky a oni měli oddíl, tak jsem říkal, jo, já jsem kdysi jezdil Bikros, tak já budu jezdit na kole jako za váš tým a začal jsem závodit, což jsem pochopil, že není úplně cesta, kterou bych se měl dál jako profesionálně vydávat, protože jsem nikdy toho moc nevyhrál. A pochopil jsem, že jako trenér budu možná úspěšnější, což se pak jako potvrdilo taky. A vrhl jsem se na trenéřinu, ale u toho furt jsem si někde něco jako jak já říkám, poříkával nebo pomoderovával nějaký sportovní akce, jako cyklistické závody a občas nějaký ples. Přišli maturanti, že by chtěli. A tak nějak to jako žilo vedle sebe, až jsem pak byl úspěšný na konkurzu do rádia v Liberci, což byl můj, třeba řeknu, 8., 9. konkurs na moderátora. A ten vyšel, takže jsem nastoupil do rádia, upustil jsem krámy s kolama a se sportem, ale furt jsem se jako na kole vozil a v té době už jsem právě jako měl tu školu nějak jako rozdělanou, takže jsem se tomu tak nějak jako věnoval taky a takže jsem moderoval a trénoval, až pak vlastně jsem se dostal přes rádio do televize a tak. Ta moje cesta je klasická, jak já říkám, ta moje cesta do televize je z chodníku. Vzal jsem si to fakt úplně od toho moderování těch opravdu maturitních plesů až teď za ten pult v těch hlavních zprávách. Byla to cesta dlouhá, trnitá, zajímavá, krásná a jsem rád, že jsem si ji prošel. A když si vzpomenete na vaše začátky, měl jste třeba nějaký problémy s jazykolamama nebo velkýma gestama, třeba já mám hrozně velký gesta a občas se musím mírnit, jestli jste měl něco podobného? Existuje záznam, vím, že ho nenajdete, protože mám dojem, že existuje jenom v jednom vyhotovení a to je záznam na VHSC z toho prvního plesu, který jsem moderoval. A rozmáchlá gesta tam rozhodně nejsou. Stál jsem u mikrofonu, měl jsem s dovolením, takhle jsem měl ty a říkal jsem, dámy a pánové, dobrý den, všechno jsem to měl napsané, takže spíš to byla taková ta klasická tréma a nervozita, s tím jsem ze začátku hodně bojoval. No a potom to tak nějak jako plynulo a člověk se vlastně dostal do fáze, kdy už to prostě, kdy to moderování vlastně už nebylo vlastně moderováním, že to bylo spíš jako vyprávění. Když jsem pak dělal sportovní akce vlastně do předloňska, jsem moderoval cyklistické závody, tak pak už to bylo takové, jako, že vlastně už člověk jako nepotřebuje dělat gesta, nepotřebuje jako hrnout někam ten hlas, nepotřebuje hrnout někam tok těch myšlenek, že se tam prostě jenom stoupne a řekne, dobrý den, je krásně, to budou hezký závody dneska, co? Jsem rád, že jste přijeli. Já startovat budeme zhruba za hodinu, tak si pohlídejte čas, jako nikam daleko neodjíždějte, ale jako... A takhle prostě jako to jako plynulo, že už to pak jako jsem se naučil spíš jenom takhle jako dávat, spíš než jako hrnout. No a vy jste prošel, jak jste říkal, rádiem, externím natáčením nebo reportérstvím, že jo, by se dalo říct, i teď tou hlavní relací. Krajánek jsem byl, no. A co je podle vás z toho nejtěžší? Všechno je těžký, všechno. Když se má dělat něco pořádně, tak je to těžký všechno. Jako, každý má svý samozřejmě, jako sedět v rádiu a vlastně sedět v místnosti, kde nejsou diváci, posluchači, jenom si vyjet tu šavli a říct, jako začíná naše hodina, budeme hrát, je docela jako těžký. A já jsem ještě měl to štěstí, že jsem zažil v rádiu 2 roky, kdy jsme hráli z CDček, bez playlistu. Na to jsem fakt jako hrdý, že jsem tuhle dobu v rádiu zažil, kdy mi nediktoval počítač, co bude z toho rádia hrát a to bylo nádherný období, takže to jsem si moc užil. Ale jako i tak, jako je to profese, která je těžká. Když chce člověk dělat dobře, tak je to těžký. Stejně tak jako dělat krajánka, zase jako jiným způsobem. A sedět za pultem a moderovat hlavní zpravodajskou relaci nebo vést politickou debatu je zase jako jiná disciplína a je to bezesporu velmi náročná disciplína. No a vy sám dáváte přednost jakoby kreativitě nebo tomu sedět před tím čtecím zařízením nebo mít všechno předem připravený? Čemu dáváte přednost? Ale na to čtecí zařízení to někdo musí napsat. A to si píšete taky sám? No jasně. Tak jako reportér přinese reportáž a k ní napíše studio. Ale jako já si ho upravuju, že já si přečtu tu reportáž, pustím si ji a vymyslím společně s tím reportérem, jakým způsobem tu reportáž co nejlíp a co nejzajímavějc uvést. Tak, aby to toho diváka k té reportáži jako přivedlo, aby ho to bavilo. Takže jako ta práce je kreativní, že pak je něco napsaný a na tom čtecím je napsaná třeba polovička těch zpráv. Jo, že to není všechno, to, jako co vysíláme, není napsaný. No a jak dlouho tudíž musíte být předem v redakci? Chodím na odpoledne, chodím zhruba na 3. hodinu, kdy se reportéři sjíždějí takzvaně z placu a začnou psát ty texty a já už na to koukám, co v tom boďáku těch zpráv bude a s Terezí Kašparovskou, se kterou moderujeme zprávy, si rozdělíme ty reportáže, kdo co uvede nebo co uděláme spolu, o tom se dohodneme. A už se to začíná tvořit. Takže od té 3. hodiny je té práce poměrně dost a člověk musí mít trošičku klid, aby prostě mohl vymýšlet zajímavá slovní spojení a zajímavě uvádět nebo napsat ta studia, aby to bylo hezky a zajímavě uvedené. Vzali jsme si, že dneska je středa, že prostě to vememe jako příklad vašeho dne. Ano. Co třeba dneska? Jedete do redakce? Jo, teď to tady spolu dotočíme, někde zhltnu nějaký oběd a valím do redakce, kde jsem se už dneska ráno taky otočil, měl jsem tam nějakou schůzku ohledně projektu, který chystáme na příští rok, onlineovou záležitost, což by mohlo být hodně zajímavé a do toho třeba také budu chtít nějakým způsobem zapojit studenty, protože by se mohli podívat zas trošku mimo školu a do toho mediálního světa trošku hloubějš. A takže byl jsem v redakci, jel jsem do školy, zhltnu oběd, jdu zpátky do redakce, tam začneme chystat zprávy. Už samozřejmě řešíme víkendovou partii, protože je středa, takže ve středu už většinou máme, nebo vždycky víme, kdo bude v partii v neděli dopoledne od 11 hodin na Primě jako host a začínáme si chystat ta témata. Teď ještě musíme vyřešit, většinou už to máme rozdělené, ale na příští týden se nám hnulo vysílání, které mělo být až koncem týdne. Budeme ve středu přetáčet partii s prezidentem Milošem Zemanem, takže musíme s Terezí teď dohodnout, jak si tu práci tam na tom rozdělíme, protože připravit zhruba 50-minutový rozhovor s prezidentem republiky není tak, že si sedneme a budeme se povídat určitě jako kamarádi, ale člověk musí být na prezidenta hodně dobře připravený. Takže už se chystá partie, chystají se zprávy, je to prostě. Takže mně z toho všeho vyplývá, že podle vás prostě jako profesora je nejlepší naučit se praxí. Rozhodně. Profesor nejsem, to by mě musel pan prezident příští středu jmenovat, ale ano, praxe je strašně důležitá. Praxe je v našem oboru, dá se říct, to nejdůležitější. Sice vyjdete ze školy, budete všechno vědět a budete přesně vědět, jak se to má dělat. A s tím jsem taky přišel poprvé do televize, jsem říkal, teď sem přijdu a teď jim všechno ukážu, jak se to má dělat, jak to má vypadat. No, tak jsem pak zjistil, že vím úplný prd, když to řeknu takhle lidově, a naučil jsem se samozřejmě, jak se to dělá, jaké jsou ty souvislosti a je dobré si to zkoušet. Ta praxe je strašně důležitá. Tak to byla skvělá rada na závěr a jak vidíte, pokud i vy se rozhodnete, že vlastně nevíte, co po 9. třídě, tak obor multimediálních studií je na Mezinárodní konzervatoři v Praze velkým lákadlem. Mým hostem byl dnes moderátor pan Tomáš Hauptvogel. Brzy na viděnou. Děkuji za pozvání, nashledanou. Děkuji.